touchgear.cz Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videjka. A v dnešním videu se podíváme na komentovaný replay s Alt pro ten, uh, AMX 30, z Alt pro ten, budu tomu prostě říkat Alt proto, uh, Což je aktuálně nejnovější uh, osmičkový prémiak, který přišel do hry. A... Zároveň je to stroj, který mě osobně hrozně sedl a myslím si, že to je genially opravdu hrozně dobrý stroj. Hnedka vysvětlím proč. Uh, Tenhle ten stroj má 58 maximálku, což je skvělá maximálka. Máte uh, 0.308 přesnost, ale 280 alfu. Takhle dobrou přesnost mají osmičkový metka uh, hodně často ani ne třeba s 225 alfou. A.k.a. máte třeba 225 alfu, ale horší přesnost. Strašně dobrá přesnost a když uh, necháte doměřit, tak to dělo trefuje hrozně příjemně. 10 stupňů deprese, dobrá penetrace, dobrá pohyblivost, právě dobrý dělo. Uh, tenhle ten stroj má aspoň pro mě úplně všechny atributy, které dělají z metka dobrý metko. Plus ještě máte celkem troll armor, vrchní plát dokáže obouncovat a uh, tureta, ačkoliv ne spolehlivě, tak taky dokáže obouncovat tady ten mantlet. Ne ten plášť, ten hadr, ale tady toto spíš. Uh, jak už z názvu tady to videjka jste si mohli přečíst a vydedukovat, tak uh, ano, opravdu se v této bitvě podíváme na uh, Damage Record. Doufám, že to je stále ještě celosvětový damage record, že uh, mě zatím nikdo nepřekonal. A v době, kdy uh, jsem to zahrál, tak to byl damage rekord tady na to tom tom stroji. Uh, což je vždycky příjemný, Neúplně často se mi uh, povedou takhle jako nějaký rekord bitvy, takže... Myslím si, že ta bitva je do velice, velice zajímavá a doporučuji dokoukat do konce. Uh, hlavně teda ten end game, ten endgame game bude hodně takovej... Že bude stát za to no, uh, neříkám dobrý, neříkám dobrý, ale bude stát za to. Tak, jo, já mám tady zaplýt C. pardon, c tak. Uh, tykl jsem hill, našel jsem tady hnedka prožeto. Uh, díky té alfy ho tady krásně můžu uh, outtradovávat, díky té přesnosti prostě tady ty rány vycházej. Uh, fakt s tím dělem se střílí strašně dobře. Mít dělo, který je schopný trefit i na velkou vzdálenost, Zároveň s velkou alfou, zároveň s velkou penetrací, zároveň s velkým sklopením dělá. Takový děl není moc. Uh, upřímně si myslím, že tady ten stroj možná malinko, co se to co, co dělá týče možná malinko moc dobrý. Uh, nebo prostě možná ne až moc dobrý, ale prostě jenom fakt dobrý. Uh, jsou taky lidi, kteří mi psali, že je ten tank tání shit a že jenom mě se s ním daří. Což si ale nemyslím, protože uh, ty charakteristiky, ty pohyblivosti armoru a dělá uh, objektivně vzato jsou prostě dobrý. A ten stroj je opravdu dobrý. Uh, co je možná pravděpodobnější, je, že ten stroj je uh, celkem těžký na hraní, uh, protože jste v obrovská krabice a to je dobrý třeba zmínit a ukázat. Uh, já tu nemám žádnýho badíska pro porovnání, ale ten stroj je hrozně obrovský, fakt jako brutálně velký. je větší než hodně, hodně osmičkových merek. Uh, častokrát se nemůžete schovat, nebo vás uh, vidí někde nějaký bok, uh, vidíte, že ty boky jsou dost jako krabicoidní, tady jako nemá co bouncenout, je to velký. Uh, kopulku to má, ta kopulka trefí do, do té kopulky jsem dostával celkem trest. Uh, takže rozhodně to není jako stroj, nevím, jako třeba cent RAC, kde prostě jedete a bijete a neřešíte. Uh, tady ten stroj rozhodně uh, chce zapojení trošku nějakého skillu, positioningu a uh, je třeba využívat ty pohyblivosti a rotovat čas po mapě. Hlavně, nebo z velké části, ta pohyblivost. Uh, je na tom stroji tak strašně skvělá, protože mít uh, takovýhle stroj, který vám opravdu je schopný dráždit 60 po mapě bez problémů, je hodně luxusní. No, já mám zatím 13 damage, jeden kill. Uh, takel jsem si tady tu pozičku, protože jsem nevěděl, co se bude dít na tom hillu, A nebylo to ale naposled, co jsem si tady tu hru teknul tu pozičku. Takže uh, vyjel jsem zpátky uh, na hill, vidím tady toho Super na druhé straně Umlína, takže dávám hnedka jednu ránu. No, a skore teďka nevypadá vůbec dobře. Teďka jsme teda srovnali na 2v3, ale uh, nemáme moc HP. Když se na to podíváme, tak uh, náš Lightweight má 700, Sučko má tady 600. Já jsem teda full HP, já držím HP, což je fajn. A pak už vlastně zbývá jen ta is 2 která je taky full HP. Ale není to zas toj HP, teďka to je 3v5. A bohužel špatná rána dole a naštěstí mě tenhle obmocnul. No a v tuhletu chvíli já musím zabít uh, toho Defendra. Uh, který teda bohužel zabít. toho Lightweighta, nestihl jsem mu pomoct. Ale tím, že jsme se teďka zbavili tanku, který má 400 alfu a eventuálně zásobník, tak to hodně pomohlo té bitvě. Uh, tak, teďka jsem dostal nějaké rány ze zad. Uh, bohužel tomu se nedalo asi úplně uh, předejít. No a teďka jsem byl na malou chvilku v 1v4 situaci. S tím, že mám 2100 damage... A uh, tři kily, jako zatím nějak nic úplně uh, extra. A opět, takeuju tady tu pozičku, což je za mě jedna z nejvíc OP poziček z úplně celé hry v late gameu. Vysvětlím. Vy se sem dostanete a sem na tu pozičku je pouze jedna přístupová cesta. A to tudy. Nikudy jinudy to dobře věd nejde, pokud se nenecháte tlačit někým. Uh, což jde velmi dobře counterovat, protože uvidíte, uvidíte, uvidíte zároveň odsud můžete střílet ten hill, tady, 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 můžete střílet tady, když někdo jede, i tady, můžete střílet i takhle tady, A je to prostě kopec, ze kterého máte map control po úplně jako v... do všech úhlů, kde vám můžou enemáci přijet. A viděl jsem v tady té pozici už nejednu opravdu Hall of Fame damage record bitvu uhranou právě na tady tu pozičku. No ten sver, já jsem tomu předtím řekl Leo, ale on to de facto je, je Leo. A tady byl trošičku zmatený, nechal se tady nastřílet a přesně on se snaží vyjet nahoru, ale lekl se, zacouval zpátky, nevím proč, dal mi to úplně zadarmo, takže já zabím toho Leo. Mám 3100 damage a zbývá ještě ten Emil a T49. No, kde teďka budou? Uh, já předpokládám, že hodně lidí Ví o tady té pozičce A ví, že jsem jde vyjet jenom tudy a, Takže já jsem se teda samozřejmě čekl ty záda, jestli tam není ta 49 Ona tam opravdu byla, takže dobrý Za prvý jsem jí dal ránu a za druhý teďka víme kde je No a ten Emil teďka bůstí pozičku Jenomže On si najel celkem špatně Zároveň Emil nemá úplně nejlepší power to weight ratio, takže uh, on se sem nedostal. Bohužel jsem tady takel jednu ránu. 49 to zkoušela z druhé strany s engine boostem. Skoro se mu to povedlo, ale jenom skoro. Tak Emil to tady zkouší znova. Já teda bohužel takeu další ránu, ještě on si high za 350, což je uh, s jeho 310 alfou celkem unlucky a teďka to už je hodně špatný, protože ta 49 má houfnice, já jsem de facto na héčko a stačí teďka jedna rána do mě a jsem mrtvý. Já jsem teďka v hodně nepříjemný situaci, protože si musím hlídat dvě strany. Musím si hlídat tu 49, která může najet sem nahoru, takhle sem, a odsud samozřejmě mě může střílet. Mu musím si hlídat, hlídat toho Emila, který mi může vidět kousiček střechy nebo kopulky. Případně taky, může si najít nějakou jinou pozičku, nějakou vyvýšenou pozičku, aby mě tady mohl kantrovat. Takže já si musím dávat hrozný pozor teďka, uh, pořád koukat kolem sebe, 49 jsem nechala dát uh, opět další ránu. No a vypadá to, že Emil jde znova zkusit take note hill. Tak, což se mu nestalo, teda, což, což se mu nepovedlo, já mu tady dávám ránu, to je možná trošku chyba, že jsem střílel golda, měl jsem střílel Apečko kvůli větší Alfě. No a teďka, teďka bude celkem, teďka nastane celkem vtipný okamžik. Je ta 49 se sem vybustí, ale ten Emil do níž duchl. <laughs> Já jsem ho zablokoval. A to je přesně to, co chcete dělat, když se nějaký Enemá snaží vydrápat sem nahoru. Vy tady na tom horizontu ho musíte takhle zablokovat. Nějakým způsobem. Ať se on prostě nedostane nahoru, ať na ne vás nemá depresi. Takže tady to vyšlo úplně krásně. 49 vystřelila, plus se ještě nechala trefit. Já jsem tady střílel goldy, nevím proč. Už jsem asi trošku panikařil, A nebo jsem si vůbec na uvědomil, že ty goldy střílím. No, takže teďka rána do toho Emila, APčkem, uh, už mám 5000 damage. Ta 49 to teďka zkouší uh, celkem rozumně, uh, tamhle jakoby zprava uh, z vyvýšený pozičky a já jsem se tady hrozně bál. Já jsem zároveň věděl, že mě tlačí čas a že potřebuji dávat nějaký rány. Já se jak omluvám, že si furt Škrabu na nose, ale jarní sezóna, alergická sezóna a já na to celkem umírám, takže za to se omlouvám, ale věřím tomu, že se najde uh, tady někdo, kdo mě pochopí, protože uh, každý rok trpí úplně stejně jako já. Uh, mám už jenom minutu 20, uh, mám oba ty tanky celkem na pět rán, takže já jsem se tady snažil dát uh, nějakou ránu za každou cenu. Každá rána se mi teďka bude hrozně hodit uh, k vítězství. Ale zároveň se musím dávat strašný pozor, abych nedostal žádnou rán opět. Další rána, která byla, bohužel, panikou uspěchaná. A neproměnila. respektive jsem ji vůbec netrefil. Tady další. Jsou tři rány už. Ta 49ka měla být dvakrát mrtvá. No a teďka ta 49ka bustí znova. Teď už si dal záležet. A najel tak. A jeho nemůžu vytlačit. Já mu dávám jednu ránu. Nabijím. Tadyhle. Ony mě misuje. On mě misuje, takovýmhle způsobem mě misuje. To mi dává ještě nějaký čas. Emil bounce, dávám mu ránu, dávám trek a teďka zajíždím sem dozadu, protože ten Emil by na mě pravděpodobně mohl. Ale tady já se můžu sjet ještě do většího haldownu. Ten Emil na mě nemůže a musí mi vyjít reload na tu 49, že jo? Že mi vyjde reload na tu 49. Emil to objíždí. Já jedu trošku dopředu. A tady. Bohužel, Bohužel, bohužel. Byla to klačovka jako prase, 1v4, já jsem se klepal jako ratlík, já jsem, já jsem měl TEP třeba 427 BPM, bohužel. Já jsem prostě spanikařil, já jsem tu ránu úplně zbytečně uspěchal, netrefil jsem tu 49 která mě zabila, takže já prohrávám tady tu 1v4. A koloban situace je s damage counterem 5554, což mě kurevsky mrzelo, abych k vám byl upřímný. Je to škoda, protože to mohlo být, mohlo, mohlo to být přes 6000, mohlo to být nějakých 6200, a jedna ve čtyři v půlovka a fakt jako luxusní hra. Což byla to luxusní hra tak jako tak, pěkná ukázka té pozičky, ale byl tady, byly tady chyby na konci, zasloužil jsem si prohrát, bohužel, několik z míst strany špatně neproměněných konkrétně tam byly čtyři, tři krtci a ta poslední rána na tu 49. Čtyři rány by se neměly stávat, že my v takovýhle klač situaci, takže bohužel naprosto zasloužená prohra, ale Uh, co se týče damageu, tak uh, ten tam opravdu nějaký byl a uh, já vám tady chci jenom ukázat, že opravdu nekecám. a na alt pro mám tady uh, zlatý pohárek, zatím, zatím ještě nikdo nepřekonal. Takže uh, to bylo příjemné, je to teda 5554 demeč, 5500 jsem myslím, že hodně slušný, to dlouho neměl přímě. Uh, bylo to MK válečník High Calibre, uh, čtvrt milion kreditu do plusu, a uh, 15-22 base expu. Mm, Tohle to byla přesně jedna z těch bitev, které se vám povedou jednou za několik tisíců bitev, kdy vy máte hrozně špatný váš tým, hro, no, o něco lepší enemy tým, to znamená, aby ten enemy tým byl schopný zabít váš tým, ale zároveň, aby enemy tým nebyl tak dobrý, abyste to tam byli schopni vyfarmit. Uh, bohužel byl to pro Uh, ale i tak si myslím, že to byla, uh, že to byla bitva pěkná. Kdyby někdo přemýšlel o tady tomhle tom stroji, tak uh, dost se mě ptáte, je to je sice pravda, že ty bedničky jsou úplně nesmyslně drahý. A já osobně jsem na Snapeovi uh, za tenhle tank dal si 40 000 goldů, což prosím vás nedělejte. Ten tank je dobrý, ale rozhodně se nevyplatí za 40 000 goldů. Ale nepletuli se, tak tady by někde měl být alt proto, 100 bitev, 80 win 2005 2500 um, myslím si, že takovýhle staty na 800 nejsou vůbec špatný a dávám to, dávám to za příčinu hlavně tomu tanku. Um, určitě tam jde hrát navíc, já jsem, jak je zvykem, strašně moc bitev prodal, takže sice jsem měl jako fakt pěkný hry, ale i fakt špatný hry, protože ten průměr byl nakonec celkem takový mehl. Ale uh, pokud k tomu stroji se sedne nějaký unikum, Super -unikum hráč, tak uh, Myslím si, že se ho budete celkem užívat. Vydělává vás skvěle, má damage potenciál, je zábavný. To alt proto, až bude někdy za goldy a ne v bednách a reálně se vyplatí ho koupit, tak by vám ho potom doporučil. Tak jo. Já vám moc krátku za sledování. Doufám, že se vám video a replay líbily. Můžete mi do komentářů napsat případně, kolik byl váš největší maximální damage s týrem 8. A. Dám vám zkrátka že jste koukali, vidíme se příště u nějakého dalšího videjka. Zatím, ahoj. Pokud by se chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj Extra Blitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.